Strana 20, cvičení 5, přečteme si zadání, určete neznámé číslo. Pokud od neznámého čísla odečteme 6 a 3 desetiny, získáme číslo 6 a 3 desetiny. O které číslo se jedná? Pane, a co kdybych to zkusil jako rovnici? Pokud od neznámého čísla, takže neznámé číslo x, Odečteme 6 a 3 desetiny, získáme číslo 6 a tři desetiny. Já si to ještě znázorním. Tak, tohle je neznámé číslo x. Pokud od toho odečteme, 6 a 3 desetiny, zůstane mi číslo 6 a 3 desetiny. A já už tady vidím, jak to mám počítat. x se rovná 6 a 3 desetiny plus 6 a 3 desetiny. x se rovná Sečtu celky 12, sečtu části 6 desetin. Tak tohleto hledané číslo by mělo být 12 a 6 desetin. Já ještě provedu zkoušku. Dosadím do původní rovnice 12 a 6 desetin minus 6 a 3 desetiny zase by se mělo rovnat 6 a 3 desetiny. Tak, tady to opravdu vypočítám. Odečtu celky 12, minus 6 rovná se 6, 6 desetin minus 3 desetiny, 6 minus 3, 3 desetiny, 6, a tři desetiny se rovná 6, a tři desetiny levá a pravá část rovnice. Se rovnají, myslím, že se nemusím dívat ani na řešení, ale podívám se tam pro dobrý pocit, že jsme, ano, tadyhle máme ten výsledek. A tady to taky počítali jako rovnici. Teda zlomky a počítaný v rovnici. No tak, tomu už říkám frajeřina.